Bro. Já čekám, až pojede. Bych se ho mohl vzít takhle. Pojď tam, Maxi. Hele, Maří, hlídej Maxe, jak tam nejde. Jo? Hezky. A to bude, jo? Hele, já si pak k němu jo? Sednu a ty to budeš točit. Jasný. A, jo, dobře, pojď. Jo, až to projede a až bude tady, jo? Tak já mu řeknu, ať zastaví. Jo, já tam naskočím, jo, a ty to pak budeš točit. Jo, dobře, pojď, to nevadí. Hele, zatím, ti tam pak normálně to. Hele, až budeš tamhle, hele, hlídej si Maxe, ať jde tam, no. Pojď sem.